tak vzal jsem si Soldiera, máme. Nevíte, nevím sice, jak se... No, uvidím, jak to půjde. O, ak tyjo, sotva vylezu, není zabijou. Ach jo. Sotva člověk vyleze, nedo zabijou, to je hrozný. 10 úmrtí, jo, jo, bych, já si ten si jedno zabičí, zabrání jednou. Tak zkusíme to ještě jednou. Pardon. Kurva, chcípni potvoro. Tak co, kde jsi to řeže? Mře ty! Juchu, dostal přímý zásah. Sráč jeden. Jo, rozsekal jsem mu sráče. Jak se hlásí? Je, jednoho jsem zasáhl. Ne, ani jednoho. Aha. Tam byly dva. Nevím, jak se hlásí něco. Dobře ty, dobře jsi to vyčistil. Tak, jen se si někdo staví, já mu nakotlím prdílku. Co to bylo? Prdele! Už zase? Three, two, one. Our time, jak to? Jak to je přes čas? No, aspoň že tak. Vítězství. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí, vítězství.